Petr Herlička je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? <laughs> motor. Motor? Čeho? Jo, mm, Auta, motory. Elektrik. Jo. Když to řekl. Motorky. Motorky. Takže tam asi samozřejmě no, ne To je dobrá muzika. Jo. <laughs> Jakou hudbu jsi naposled poslouchal? já mám pocit, že mám doma naladěný rádio, že tam mám country, rádio. Že mi to jede tak, jako já bydlím v přírodě, takže, takže se mi to tak k tomu hodí. No. Vy jste s kapelou Škvor, tehdy ještě Skvar, vznikli v roce 1998. Jsou? Já často slychám názor, že ty 90. Vlastně byla taková ta Aha. poslední doba, kdy vznikla ta poslední generace velkých rokových stadionových českých kapel od Lucie Buty, Vohnout a tak, a tak podobně. Souhlasíš s tím, jak na ty 90. vzpomínáš? Já myslím, že moc nepamatuju, hlavně my jsme v té době byli, my jsme jako byli, my jsme hodně zlobili no, tenkrát, ale já na to vzpomínám jako na, na éru fakt jako dneska legendárních kapel, který fakt jako se zapsali do, do dějin. No, je to tak, to prostě je. Ne, nevím, jestli to je i teď, ale ty 90. v tomhle byly fakt jako silný, si myslím. No. Ať už vemu Nirvánu nebo prostě Pearl Jam a tyhle ty party, tak prostě ne, v finále je ta Metallica udělala největší díru v 90. -kách. Prostě si prostě to myslím, no, tak jako, že to, ty 90. byly jako, koplodní. Jako plodný. No. Říká se, kdo si 90. pamatuje, ten je neprožil, ten si je neužil. Ale pokud se neskončil sudu, tak byli dobrý. Vy jste v roce 2000 hráli na uh, festivalu Rock Made in Gambrinus, kde jste ale vypadli hnedka v prvním kole, mimo jiné i proto, že jste, tam prý víc kalili, to jsem říkal ty někde, že jste víc kalili, než hráli. Jak to tehdy bylo? No, já jako jsme byli hrozný pitonci, opravdu. Já když dneska vidím, tak jako, jak jsme se chovali v té době my, a vidím to dneska na někom, tak si říkám, ty vole, ježiši <laughs> ty děti po mně, ty vole, ty moje. Ale jako prostě to tak bylo, no, já dneska nemůžu říct prostě, že a my se za, no, tak jako za některé věci se i třeba sedíme, ale už, už to nejde vzít zpátky. Každopádně prostě tak to bylo tenkrát. No. My jsme byli fakt jako divoký, dneska už to je, prostě na to koukáme fakt jinak. No. Jsme prostě starší a ten věk to obrousil trochu. Tak to je prostě. No. Ono by to i tak být asi mělo. Že? Nicméně, vy jste na ten festival přijeli na tu soutěž ještě hned o rok poté, tam jste tohle nečekaně vyhráli vlastně a museli jste dost rychle natočit první desku, což byla součást vlastně výhry toho dílu. No, to bylo, to bylo vlastně, no, to bylo fakt jako, to byla, to byla rychlovka, no. My jsme se prostě, a mám pocit, že jsme to, my jsme natočili nějakou tu nultou desku, ke který vlastně třeba já se vůbec nehlásím, protože to bylo takový to fakt hloupý, to bylo celý špatně. Podle mýho teda. V čem myslíš? Je, my jsme chtěli tenkrát fakt jako šokovat na první dobrou, jo, a texty byly fakt pitomí, muzika pitomá, prostě jako já si za, to, za tou deskou Mayday si za ní nestojím, doufám, že mý holky to nikdy nevyškrábnou na tom netu nikdy, tam to tam asi je, jo. Takže prostě já, já osobně, a vlastně ta druhá, de, vode, pro mě první deska, kterou jsme natočili, to díky tomu Mayday Gambrinus, tak byla vlastně vyhlašovou boj, která už, ale my, jak jsme neměli čas, tak jsme tam vlastně museli dát půlku z, toho Mayday, jo, těch písniček. A to se jako by nějak ještě jako do, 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 jo, do, dokrášlilo a museli jsme udělat tuším třeba pět nebo šest nových pecek, ale fakt jako v šibeničním termínu. A my tenkrát byli mladí a neklidní a tak nějak nám to všlo všechno. Takže vy jsme to nám nabušili. Jo. Vy jste taky tehdy v té době se přejmenovali vlastně se Skvar, taky s dvojitým V na Škvor. Co byl důvod toho přejmenování? No, protože jsme vždycky někam přijeli hrát, a na těch vratech bylo švár, švára. A my ty, vole, kudci, Až tak jako... No a opravdu, to bylo šílený, jako... Nebo a pak se nám stávalo, že to bylo s jednoduchým to hodně jako lidi psali. Takže my jsme prostě to chtěli, a tak to uděláme prostě jako for, jako Vár, jako víš, a, ať je to česky, jako by, no. Tak jsme to udělali takhle a pak už to někdo jako neplet, no je to asi zapamatovatelnější. Ano, tehdy po té desce vyhlašuju boj, se o vás začalo mluvit jako o přední new metalové vlastně české kapele. To se hodně tehdy zmiňovalo, ten new metal byl tehdy samozřejmě velmi silný žánr, hlavně v druhé polovině 90. let, ona to byla taková vlna, která se vlastně přelila tou metalovou scénou, rokovou scénou. Jak, jaký podle tebe to mělo vlastně dopad na to, jak třeba se hraje dneska ten new metal? Ale je to prostě... Ono, ty lidi to prostě jakoby fakt jako novináři to škatulkovat, ale my jsme prostě se snažili dělat jenom písničky. Samozřejmě tě ovlivní nějakých t, ty kapely, které zrovna jedou nebo to, ale já si úplně nemyslím, že jsme hráli někdy, kdy, kdy jsme ne, jako nějaký no to ne. No, jako i to, se nám to líbilo, samozřejmě ten žánr, tenkrát s tím vylítli ty Linkin Park a měli obrovský úspěch a do dneška vlastně ho že jo. A i jiný party, Limbiskit, že jo, což, to, což jako je kapela, kterou mám rád do dneška, mohli by natočit desku nějakou, ale... Ale Prostě my jsme si, já, teda já osobně, když mluvím za sebe, tak já prostě to mám tak, že já se snažím prostě dělat melodické písničky, aby to nějak ty lidi oslovilo a aby ty texty prostě nebyly úplně pitomí, aby si z toho ty lidi třeba něco vzali, no. Ono to má i vlastně ale určitý technický atributy, ten new metal, že to jsou ty podladěné kytary, hlavně vysí, ze, vysí z kytar ty struny, že jo. No, ale to, je, to jsme je. nikdy úplně neměli. To neměli, to jsem se až chtěl teď, paradoxně až teď. Aha na poslední desce vlastně tváře smutných hrdinů máme v opravdu líní ladění mm -hmm. na pár pecek, myslím, že na dvě nebo tři. Já na to nejsem zvyklý, nikdo na to volák, ten náš vlastně kytarista teďka jak už čtyři roky je u nás nebo jak tak ten vlastně má ty sedmičky, osmičky kytary. Jo, a ten na to zvyklý byl, my jsme prostě to, my jsme to měli vždycky podladěný o tón, nebo o půl tón celou kytaru a, a Ečko ještě o tón. Ale tohle je prostě jako to je někde na G, to začíná prostě, to je fakt jako, a je, ten zvuk je krásný, jako, super. Ale máme to prostě jenom třeba na dvě, tři písnička, je to pro nás, pro nás je to vlastně novinka. Takže máte to nu ladění vlastně až dneska, když už nu nehraje tady de <laughs> ale, oni mi vlastně hrajeme prostě pořád, já si říkám, že prostě furt hrajeme písničky, snažíme se samozřejmě, vnímám to, co se děje v okolo, jako jak kapely hrajou a to. ale spíš já jsem to taková konzerva, mám fakt puštěný doma, kam tedy celý den, jako nebo já jsem prostě, já jsem paradoxně vlastně vyrost na úplně jiný muzice. Já jsem vlastně vyrost na, já nevím, teďka hot chocolate třeba. Jasně. He, a tak, takže víc, vlastně. No v podstatě jako byl tam, já nevím, prostě Tom Jones Jasně. a, a já nevím, z country Kenny Rogers a já nevím, Hank Williams, mladší a tohle to, prostě to byly moje, kdo jsem dokázal poslouchat do kolečka. A pak se to lámalo někdy, když mi bylo, já nevím, 12, 13, tak jsem poprvé viděl byli jsme za dědou tenkrát v Rakousku, on byl někde jako pracovně tam, byl leta letoucí, tak nás tam tenkrát pozvali. Ještě jsme tam jako odjeli všichni, což bylo úplně jako UFO, že jo. Celá rodina jsme tam tenkrát v 84. nebo 5. a tam jsem poprvé vlastně na nějakým MTV viděl Motorhead, písnička Kill by a ten UFO klip, ne? tak jsem na to koukal s odeřenou hubou, říkám, co ty vole Od té doby jsem rocker, no, který poslouchá country, ale. Vy jste taky v těch začátcích vlastně se vás to dělalo, nebo že, že, jste tam měli nevlivit trash metalu a španku, On ten trash byl v Česku hodně silný v těch 80. letech. Tam byly samozřejmě ty i díky Arakainu a dalším deskám. V těch 90. letech už to třeba nahrazoval ten. new metal. Z čeho byste čerpali? Co vás bavilo z toho, z toho No, já si myslím, no, dřív vlastně jako já podle mýho ten Arakain a to byl strašná úderka tenkrát to je jako bylo fakt, jak to byl diktát, když jsme byli, občas jsme přišli na nějaký koncert, tak to prostě zametli úplně totál, to bylo fakt jak paráda. Možná ten debustrol, texty to bylo idiotský, prostě to bylo fakt blbý, no to, to jako na, co na to mám říct, no. Dneska ty fanoušci, když třeba řeknou, zahrajte, já nevím, Mayday, já říkám, kluci, sorry, vole, to rád nebudu. <laughs> jo, prostě tak to mám, já, a nedá se nic dělat, no. Já se k tomu prostě nehlásím. Ale vaše kariéra potom vlastně šla celkem systematicky strmě nahoru. Vy jste to ale poctivě odjezdili. Vy jste jezdili vlastně jako předkapela kapela tak taky jste jezdili jako předkapela Kabátu. Jak vás to publikum tam e, přijímalo? Ale e, jako my jsme s tím neměli někde zaplat pámu problém. Ale největší zlom si myslím, já teda za mě, tak já jsem si strašně užil ten pra, vlastně pražský, ten Strahovský Osfest. My jsme jakoby, my jsme měli vždycky strašně štěstí na lidi, kteří jako okolo nás byli a kteří nám vlastně jakoby, pomáhali s tím vším. Ať to byla Káča Králová, náš manažer Pepe, teď. Prostě vždycky jsme měli, nebo jsme byli pod Pink Panther, což dělají kabáty, že a to. Takže my jsme vždycky jako měli štěstí na lidi. A tím vlastně jakoby, jsme se dostali třeba i na ten Osfest, kde teda to byla škola, to my jsme vlastně začínali, to bylo rok 2 dva. My měli tu první desku, nebo vlastně tu vyhlašovou boj jako by vydanou. A teď na Strahově před Ozy. A, my byli jako... a teď ta atmosféra, tam vlastně si dostal ten backstage a mohl si tam prostě cokoliv. Nesměl si samozřejmě nic rozbít, nebo se tam odhrát, nebo něco, ale takhle si koukal prostě na zakovy kytary z půl metru, prostě jak to má vhořelý, opálený, ty, sničený. Tjvě. A fakt parádní jako to a zážitek prostě úplně. A to nás nějak nakoplo prostě, že, ty, tak, že to tak, protože paradoxně my jsme týden nebo předtím jsme byli na nějakém festivalu a tam stříhali ještě ty, že si nesměl na Ačkovou scénu, tak stříhali ty růžky u toho, ne? Aha, jsi. byl, že hrál na Bčku, jak ustříhli růžek <laughs> a nesměl si a tam tě nepustili. a tady jsi prostě stál na pódiu na Osfestu a mohl si cokoliv. Potkali jste se s Ozim? Prostě ne, měli jsme vedle něj jakoby ten stán, nebo tam byly takový ty plátěný nesmysly. Byli jsme vedle Slayer. Jo, to bylo jako tůl. A no, my úplně jako co, no, tak mladí blbci, jo, a to. No tak jako ne, nešli jsme tam, že? jo, protože měli jsme, dělila nás nějaká plachta jenom, ale prostě jsme se netroufli, co bychom tam dělali, tam byli paralek blbci, <laughs> Ono potom taky velký zlom byla deska vyvolený 2004 a vlastně tam byl hodně z toho viditelný uh, single uh, Sračná Strašná kolena, což je cover Tears for Fears. S čím se taky dostáváme vlastně k tomu, jak jsi říkal, co jsi poslouchal dřív. Byl jsi, jak se to dostalo do vašeho repertoáru, tahle ta věc Shout od Tears for Fears? Teda. No to tak vždycky jako někdo přinese něco, co se jako nám líbí, protože Tears for Fears, ono to spousta lidí to zavrhuje, že to je sračka. Já to miluju. No, ale jako, jako tak ty prostě, hele, já, já to prostě mám tak, mně je to úplně jedno, co je to za žánr. Ale ta písnička buď to mě dostane, nebo ne. A je to fuk, pro dechovky můžu všechno. No a tohle jsme se prostě vždycky někdo, myslím, že jsem tohle tady přinesl teda já, a říkal jsem, hele, to pojďte to zkusit, a ono pak je těžký, jako, prostě musíš to pak udělat tak, aby to nebylo blbý. Aby, aby prostě, protože všichni znají, je to notoricky známá písnička, všichni to znají prostě z těch rádí a jede to furt, ještě do dneška to jede ta písnička. A teď s nějak jak to uchopit, aby to prostě nebylo blbý, protože ty lidi ti to hned jako vrátí, jo. Ty ve proč se pouštíte vole, do takovýhle pecky, když jste úplný blbci, vole, neumíte to. Jo, tak jako, tak naštěstí nám ty kávory vždycky nějak jako procházely, že to ty lidi jako brali, ať jsme udělali jako fal, třeba toho Falka nebo tohle, tak furt, a fal, mimochodem Falka mám taky miluju. Tak jo. Prostě jsme si vyškrábli jakoby nějaký hit, no a zkusili jsme to, a když to fungovalo, jako když si cítil, že to jako asi bude dobrý, nebo že to nějak jako zvládnem, tak jsme to prostě dali. No. Nedávno tady byl na rozhovoru František Storm z Masters Hammer, který říkal, že dneska už vlastně poslouchá jenom britský osmdesátkový pop, zejména Pecho Boys. Jo, jo, jo. <laughs> Máš to podobně, že se třeba vracíš k těm hot chocolate, jak jsi zmínil? Tak... Ale já mám, já jsem retro cápek velký. já prostě miluju jakoby retro věci. Ať jsou to starý filmy, já nevím co všechno. Ale já v muzice, to, to, já, to, já to neřeším prostě. Já, teď, já mám rád třeba z, z těch britských, verv, třeba mám rád hodně. Nebo já nevím, tyho. A pak mám, hele, mám záběr, mám rád Celine Dion třeba, mám rád. Nebo Alize. Dnesně vlastně. no Prostě, ty já nevím, to je, toho mraky, jako. Je to, robí William se samozřejmě, protože jeho, jeho živý hraní, to je rock and roll jako prase, to, se, jako, to se ničemu nevyrovná. To je prostě ta výprava tohle, ta show, to je prostě pecka. Takže záběry a, a i country, já mám rád český country, mám rád samozřejmě Nedvědy, mám rád Martinovou, mám rád prostě jako nevadí mi nic, když je to pěkná písnička, tak si to pustím, mám to rád, poslouchám to rád v autě a mimochodem i s Vojtou Nedvědem, vlastně teď děláme jako projekt, takže se uvidí, co to, nechci o tom úplně ale... Mužka nám tady líta. <laughs> takže, jo, tak jako záběr, já mám mě to v podstatě fuk. Jako, jestli je to Five Punch z těch dneska novodobých jako paret, co dneska jedou, tak z toho a je, jich spousty, no, je to fuk vlastně. Když se potom vrátíme vlastně k tomu postupu chronologicky, ten vývoj toho škodu, vy jste pak po tom úspěchu v těch nutých letech hráli právě v jako karuso Karu, Show, promiň, Rozjezdy pro hvězdy. Nenesli to takový ti skalní fanoušci nelibě, to oni občas jako nesou nelibě, když někdo jde do televize. Ale ono tím, že my jsme vlastně jakoby, co se týče toho žánru, tak my jsme nikdy jako nikam úplně, e, já si říkám, že je super, že my si můžeme dovolit tvrdou desku, měkkou desku. My to ani tak nebereme, protože prostě když děláš desku, tak děláš prostě písničky a neřešíš tu chvíli, jestli tak, teď je, jako aby za mě přišel manažer a řekl, ale dneska, teď musíte kuci tu desku další udělat tvrdou. Prostě jak nás nás ty písničky vylezou a my máme rádi, my hrajeme rádi všechny, ty, i ty cajdáky, jak říkám, nebo ty prostě nářezy podladěný, na nám to fůk. Takže si můžeme dovolit, jakoby, a ty lidi nám o to odpouštějí prostě nějakým způsobem. Jo. Že ať uděláme cokoliv, zaplať pámbu, že nejsme, jakoby, neberou nás jako ty, ty ortodoxáky, který, jo, když budu hrát hudbu jako Slayer, tak tam nikam ne neutečeš od toho. Že jo. Nebo i tenkrát si pamatuju, že Bustro dělali chytrou pást. Pro mě skvělá deska. A ty lidi to úplně zametli. Přitom jako... A jo, tak nepovede se. Nebo budu se Dickinson, mám hodně. <laughs> Vy jste potom první velké samostatné turné jeli 2005, to bylo kde se Amerika, už jste nebyli vlastně před užste mm. už jste byli ten headliner. Vnímali jste to najednou jinak, že ti fanoušci přišli primárně za váma a vlastně někdo vám to zářeje publikum? Ale ono je to strašně jako zvláštní, ono je to prostě vlastně jako zodpovědnost velká, protože když seš jakoby před kapela něčí pořád, tak ta zodpovědnost není jakoby na tobě. Seš tam jakoby nějaký host a hlavní kapela to tahá a a ty vlastně jakoby chceš, nebo samozřejmě podáš ten nejlepší výkon, jaký můžeš v, té, v tu chvíli, ale furt to nestojí na tobě. Když to jako, když už jsi headliner, tak, tak, tak je to takový jako větší odpovědnost, no. Tak nevím, ne jako nervozita, ale prostě uvědomuješ si, že to prostě, že, jak, ty přišli, přišli, jak ty lidi přišli před kapelu vždycky většinou jakoby odstojí, že dobrý, jako pálík, zatleská, ale na to hlavní kapelu, to, i když, třeba někdy ty předkapely, kolikrát jsem byl svědkem toho, když přijeli ty cizáci, tak ta předkapela byla mnohem lepší než ta hlavní kapela. Jo. Ale ty lidi už jsou naučený, i když se jim to třeba líbí víc, tak prostě na předkapelu se moc netleská. Ta jenom tak jako, aby se neřeklo, to má nějaký pravidla. Je to škoda, ale je to tak. No. Takže teď prostě to bylo jiné jiný v tom, že jsme asi byli, museli, měli jsme to teď jako na, na, na zádech všechno sami. No. Ono hodně muzikantů, kteří začínali třeba ještě v těch 90. letech nebo předtím nástupem internetu, říkají, že úplně nezávidí těm dnešním hudebníkům, že dneska je to mnohem roztříštěnější, že je mnohem větší konkurence, hůř se vlastně někam dostává. Jak to vidíš ty? Já si myslím, že když je, že když je ta kapela šikovná, a dneska vlastně za nás ještě nejel ten internet takhle, a když je prostě ten člověk, ta kapela šikovná, tak se vždycky ta písnička najde cestu k těm lidem. Kor v dnešní době. Pošleš to na ten net a prostě je se vůle boží a ty lidi, si to, když je to dobrý, tak se to mezi, mezi lidmi lidma prostě rozkřikne, si myslím já. A já jsem četl v nějakým rozhovoru, si říkal, že vždycky, když začínáte točit novou desku, tak jsi nervózní z toho, jestli vůbec něco máte dohromady, že to opadá až no, tak u třetí písničky. To mám po každý, po každou desku. Říkám, ty ve, co už, ale co ještě ty ve, jako, co to, co, o čem to bude a, a jak to bude. A ono pak, jak se do toho člověk ponoří a nějak vlastně se to začne, nějaký ty, tak, ty kostry se jako nějak se to začne rýsovat, tak pak už to jako je dobrý, ale, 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 je to takový jako, nevím, proč to tak mám prostě. Stoupá to nebo zmenšuje se ta nervozita? Ani ne, je to furt stejný takový, no. Ale jako asi, možná, že to je nějaký impuls tomu, že pak jako to nějak dáme, jako já potřebuju, já i texty a všechno píšu jakoby v nějakém presu když už to hoří, já se na to vyprdnu vždycky a pak ty, ale teď volá Michal a říká, ale kluci, jak se na tom? No, no, Petr píše texty, já furt, jasně, že píšu. Tomáš říká, no to víš, že nepíše. Píš, no, to, tak jako to takhle řešíme, no a pak přijít nastane nějaký den, nebo nějaký termín, no přesně, kdy ty te texty přiníš musím, že jo. Takže to vždycky nějaká, a já funguji jako pod tlakem a jako, jako zatím ne to funguje, no. Vždycky pokud vypíšete uh, vlastně písničky tak, že ty už děláš texty na hotovou hudbu, že vlastně, nebo je to tak? No já neumím napsat text a potom já si to potřebuji rovnou frázovat do toho. Jakože napíšu, že kdybych napsal text a pak to nikam pasoval, tak ono to stejně nevíde jako na počty a to, tak by si to tam rovnou na frázu, aby takový ty, zvuční slabiky a tohle, aby prostě jsem to, tam už nějak poskládám si to, abych to prostě už měl, to je poloviční práce potom, že? pro mě teda. Oni ty texty často škodou obecně na všech těch deskách, asi se to proměňuje v čase trochu, ale vlastně mám pocit, že jsou dost jako, jako buď třeba bilanční, nebo jsou takové až motivační, nebo jako ale. bojovně naladěné. Jak, jak se to podle tebe mění? Ale tak já to píšu víceméně jako z, z, ze života svýho, ať už svýho nebo, nebo kamarádu, nebo tak jako vnímám to, co se děje, nebo je to víceméně ze života, no. Není to nic fiktivního, teda. Teďka poslední deska Tváře smutných hrdinů, ta vyšla na konci loňského roku, tuším v no, listopadu, že No, v O čem je ta deska? Má to nějaký ústřední zastřešující téma? Mm -hmm. Já myslím, že se tam trošku prolíná to, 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 to téma vlastně jakoby teď toho průseru, co byl. No a je to, je to asi ve třech nebo čtyřech písničkách. Já to samozřejmě si to snažím psát tak, aby to nebylo úplně prvoplánový, jako aby to tam nebylo úplně hned slyšet, ale, ale je to třeba ve čtyřech písničkách, jakoby tenhle ten problém, jakoby s, s, co se děje, že jo kvůli čemu vlastně všichni stojíme. <laughs> ano, vždycky se říkalo, že Česko je v země vlastně tvému roku dost zaslíbená a neplatí to z daleko o celém světě na tož třeba o celé Evropě. Čím si myslíš, že to takhle je? Že u nás ta tradice lidí, kteří mají rádi metal, tak široká už od těch 80. let až do dneška? No ale já vůbec já to vůbec jako ne, netuším, ale, ale třeba nemyslím si, že je to na Slovensku takhle. Tak, že je to takhle? Že to není. To není, to prostě, no právě, není. Tam jede prostě nějaký chybob zase. Já nevím, jak to, proč to tak je. Ale jako lidi, že, <coughs> si vzpomeň, že třeba v těch 90. letech konkrétně, po té revoluci, jako měli ty roky, te, měla ta roková hudba jakoby problém, že To, když jsem se bavil s Petrem Jandou. Eh, Olympik stál, devadesátým natočili parádní desku dávno, myslím, že se to jmenovalo. Ano, mám ten pocit. No, a, a, ale prostě najednou nebyly kšefty, ne, přestali chodit lidi, protože prostě po té revoluci nějak se něco stalo a ty lidi najednou chtěli, strašně chtěli jako všechno z Ameriky nebo prostě z venku a ne, přestali se zajímat o jakoby Českou scénu úplně, jako, že prostě se přestalo chodit na koncerty, byla to bída. No, ale prostě postupem času e, se to zase jako narovnalo, no, že ty lidi zase začaly mít zájem prostě o, o, o české kapely. A, a, samozřejmě teď je velká konkurence, že sem jezdí ty cizáci, jezdí sem fakt jako ty špičkové kapely a, a, lidi si můžou dneska vybrat. No a o to víc je to prostě jako, si lidi nějakým způsobem dostat na svoji stranu, protože můžu si zajít na cokoliv dneska v podstatě. Teda teď moc ne, ale... Samozřejmě, týž, no, je to složité, ale za to asi Takže jako, jako, myslím si, že... A tak ta, ale Češi byli vždycky jako Češ... Já si vzpomínám, když jsem byl malý, nebo malý, když jsem byl mladý, když jsme byli nějakých 14, 15, tak všichni nosili se chodilo se na zábavy, že jo. A, ty, a, zase tyhle ty, to jsou vlastně generace, my teď máme děti, že jo. A ty děti zase to po nás, jako, jako já jsem tenkrát poslouchal, já nevím, Toma Jonesa, protože to poslouchal můj táta tak to prostě stejně vnímáš a podle těch rodičů nějak jedeš nějakou lajnu zase. Tak to samé, když někdo poslouchá, chodil na zábavě, poslouchá jako nějaký ten rock and roll, tak to dítě to taky nasává, že jo. A nevím, jak je to teda teď. A já třeba svý děti vůbec jako netáhám do muziky, nebo to já jim nechávám, ať si prostě vyberou, co chtějí dělat, že jo. Nebo ani ani tím něco poslouchat, že jo. To je prostě nesmysl. Máš pokud vím vecery, že jo? Poslouchajíš kvor? <laughs> jo, no asi to znaj, ale nevím, jestli to úplně posloucháš, ale, ale vědí, když to, tak párkrát jdu na nějaký, nějaký velký vyložený koncert, nějaký sváteční, tak jdou, ale jako nenuti mi k tomu, to přijde jako hloupý, tak. Mluvili jsme o tom, jak se vlastně trochu proměňuje uh, ta hudba stylově uh, vaší kapely, jak se podle tebe proměňují v tom čase ty texty? Dá se to nějak, vnímáš tam nějakou změnu sám? Ale no tak snažím se, jak jsem říkal, no, snažím se prostě to, aby to nebylo blbý, no, aby to nebylo prostě hloupý, aby to, aby to prostě, jako já to neumím říct, ale jsou aby to nebylo jako první deska třeba, nebo nulta, nevím, tak víc nad tím přemýšlím a ty slova prostě skládám tak, aby aby, aby, a ty lidi, to já už vím prostě, máme nějaký mustr a už dneska vím, že ty lidi co tak jako je, co, co, tak jako se jim třeba bude líbit, tak nějak tak, ale neodhadneš nějaký hit, já jsem třeba síla tady, chvíli, jsem vůbec jako, to jsem přišel, to jsem, mám pocit, že to je ze sliby a lži, desky, a to jsem tenkrát přines, už byla, už se, už byla u závěrka, jakože máme desku hotovou, já jsem tenkrát přilít ještě s tím, tím ale kuci, a ten takový cajdák blbej, já nevím, jestli to vůbec, tak se jim to nic, oni byl blbej, ale tam dáme. No a nakonec toho, ale já jsem fakt jako ani slzy, mý slzy neuvidíš taky. To jsem ani tenkrát, já snad nechtěl na desku, říkám, ty vole, to je takový album, ten... Je to nějaká jako autocenzura, že si myslíš, že to už je třeba příliš líbivý, nebo něco? Ne, takovýho? to ne, ale já jsem strašně kritický k sobě. A jako, já to nemám tak, jako, že bych se pochválil, že jsem něco, já se spíš jako, já, já jsem rád, když jakoby, to uděláme, pak to tam jako nějakou, třeba náhodou se tam ta písnička dostane a má to úspěch. Ale ne, že by to bylo nějaký, je ty vole, to jsme ale borci. Ale prostě jako mám z toho radost, že, že jsme to třeba nevyhodili. Ale to říká spousta kapel, to říkal Michal Pavlíček s Kamilem Střijavkou na zem, Země vzdálená. Myslím, že to taky nechtěli vůbec jako natočit a, a byl z toho pak hit jako prase, že jo. To, to na to někdo nemá patent, co, se, jako, co ty lidi, i když si to třeba můžeš myslet, ale tohle, tahle písnička, to by mohlo ty na ně fungovat. A třeba to zapadne úplně, nebo ne, ne zapadne, ale není to úplně to, co si od toho očekával. No a pak uděláš písničku, o který nejseš přesvědčený, a najednou se stane něco, je hvězda, no a funguje to, prostě nevím. Tohle neumím teda odhadnout. Na které období z těch, kolik je to teďka, 23 let, z těch 23 let kapely vlastně vzpomínáš nejradši mimo přítomnosti, pochopitelně, a proč? No tak nejvíc, nej, nejradši vzpomínám na ty roky, co se mi narodily holky, že jo. To bylo takový paráda, no a, a tím, že jsem s ním vlastně mohl být největší prdel, no takhle. <laughs> nejradši vzpomínám na to, když jsme v roce 2004 natočili, dostali jsme první zlatou desku za vyvolení, no. Ano. A seděli jsme v hospodě, tenkrát u Pankyho, měl ten Wigwam. Na, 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 Smíchově, tak jsme tam jako nám předávali vlastně Suprafon, nebo tenkrát ještě Warner, nevím. Nám předávali tu zlatou desku a my jsme také s Tomášem, s Basákem, jsme seděli u toho stolu a říkáme, ale kámo, ty fejme, máme zlatou desku, ty veď už nemusíme dělat. A tenkrát jsme si tam dali pár pěšen, my jsme, jsme chytrý, že jo. A, ale tenkrát jsme prostě si, protože my jsme, fakt jako pracovali oba dva a já jsem třeba jezdil s autem, a což jako se neslučovalo moc s tím alkoholem, protože e, ten víkend byl, my jsme jezdili víkend, my jsme třeba, já jsem třeba dva roky neměl vůbec volno, protože od pondělka do pátku jsem jezdil s autem, víkendy byly ty a dž, a v neděli jsem to ani nestihl, podle mě ještě bych dal zbytkáč, v pondělí třeba půl třeba. Takže a pak už jsem, pak už jsem se začal jako bebá, už to bylo takový moc. Fakt žádná dovolená, žádný volno, žádný víkendy, Přes den jsme, tak jsme se přesně v tom Vigvamu tenkrát takhle sedli a řekli jsme si, ale pojď to zkusit, uvidíme, třeba to vyjde. No a od toho roku 2004 jsem zaklepat, že to teda jako vyšlo. Takže od toho roku jste vlastně profesionální kapela, od roku 2004. A... <hým> Ty jsi taky zmínil tu e, několikrát tu kapelou proklamovanou náklonost k alkoholu. To se mění nějak s časem? Já už třeba zdaleka nesnesu to, co ve 20. No, to je přesně, <tějí> přesně jak říkáš, ale tenkrát jsme fakt byli pitomci, který vypili mrtvým oko a bylo jim to fuk. Dneska už pijeme jako ty, ty, ty kvalitní kořelky, protože jako, tak jako co, no tak když už jako mám něco vypít, tak máme toho J.K. se třeba, kde prostě fakt si na tom pochutnáš, ale není to už tak jako, že bys vypil lahev a někdy se válel, to už jako, eh, no tak, občas se to stane, <laughs> ne? No, ale, no jasně, no, ale není už jako by, to spíš jako, já nevím, výkondová záležitost taková jako občas, protože já navíc ještě jako buď to jedu na kšeft na motorce nebo autem, a tím to mám vlastně jako daný. Že? Vydali jste sice na podzim desku, nicméně nemohli se konat asi žádný křty. Předpokládám nic moc velkého určitě. E, teď se to snad nějak zase otevře. Co teďka chystáte se škvorem? No a zítra chystáme akci na suprafonu, kde nám předají za uzavřený kruh platinovou a za, ne, za poslední desku za tváře smutných hrdinů zlatou a platinovou. To jsme strašně rádi a a vlastně jako díky. Gratuluju. Moc krát díky, ale říkám to proto, nechci se chlubit nějak, ale říkám to proto, že my máme strašně skvělý jakoby fandy, fanoušky. To je prostě, to je pecka, ty fakt jako, tak kapela žije ze svých fandů, co si budeme povídat. A fakt jako jsou skvělí. Vždycky nás podrželi a kupují si desky prostě a je to, já říkám, klovouček dolů. No. Proběhne teda teďka nějaký zpětný křest, který asi být nemohl v té době? No bude to jako, vlastně zahrajeme tam úplně akusticky, bez proudu úplně, jako na španělky. Na tom suprafonu? Na suprafonu, jo, jo. zahrajeme dvě pecky a předá, Michal nám předá vlastně ty desky všechny, který my jsme se vlastně neviděli půl roku, že jo, s nima. A nějaký koncert před publikem, něco většího, máte už nějakou představu vlastně no, vůbec, jak to bude? už máme vlastně, už máme termíny teď a když jako by se nic zlýho nestane, tak bychom měli vyjíždět někdy, eh, někdy, koncem června. My máme ještě jako takový problém, že my jsme tu šňůru měli prodanou celou, jenomže je to nad tisíc lidí a teď je tu ještě pořád 700. Takže jako máme mám problém, že kdyby jsme jako, teď udělali šňůru a začali od, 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 teď, tak se tam třeba 3, 4, 5 stovek těch lidí nedostane a budou okorát sraný. Jo. Takže my musíme počkat, až jakoby ta kapacita, až to zase nějak, já nevím, jak to teď, já, já nevím, jestli z něco se zase stalo novýho. To se mění každý den teďka, to. Ne, netuším, no. no, ale každopádně to máme až od konce června, kdy už jakoby to snad mělo být v pohodě. A navíc jako tisíc lidí na, na, na sezení venku, ty vole, to je, to je jako, nevím, no, to nevím, to nevím, já nevím, to, to se nevím, co s tím, to je k ničemu, to je nám prostě k ničemu, no. Jasně. A tohle to i ekonomicky prostě, jako, protože vozíme už jakoby dneska ten, ten, ten tým okolo nás, jako my potřebujeme to zaplatit a fakt ekonomicky, když to bude pod tisíc, tak máme problém prostě. No. Takže jsme to měli spočítaný, podle ta, prostě ta, to turné to je odložený už je snad po čtvrtý, ale ty lidi, ty, paradoxně, jak jsem se bavil o tom, jak jsou skvělí, tak vlastně oni nevrátili ty stupenky. Mají je pořád Jasně. a čekají furt, furt jako tam jako by a čekají, co se bude dít. A my furt jako, sorry, ale tak oni to asi chápou, že prostě situace taková je. No ale taky už tam byli jako, ale tak v, už všechny kapely jedou a je furt nic, takže vy nechcete hrát, chceme hrát samozřejmě. Ale jsou tam prostě tyhle ty aspekty, my to prostě musíme brát, musíme se podle toho jet, bohužel. No. Říkal jsi, že tu první desku na půl desku Mayday, že vlastně to dneska se na to nekoukáš úplně rád. ještě něco jiného, co by za těch 23 let udělal jinak, kdybys mohl teď? No, já. A teď myslím v kapele samozřejmě. V kapele, <laughs> jo. Ale já si myslím, že asi ani já jsem celkem jako spokojený. Kromě té první desky nebo nultý desky pro mě, tak já vlastně jakoby pak ten vývoj, samozřejmě je nějaký vývoj, Nikdo neudělá druhou desku, prostě jako úplně, že... A ono i teď, možná na té poslední už teďka, jako, peč, jako neměl jsem nic, jako já mám problémy si to i pouštět, jako naše desky, ale pravda je, že jsem vlastně třeba ty tváře, tváře smrtej mám teďka v Čenžru v autě a, a jako pustil jsem si ji snad celou, ani jsem to jako nevypnul nebo nepřepnul, že jsem to jako dal celý což je pro mě jako fakt úspěch, že jsem to jako dojel. Ale že bych se nějak jako rád poslouchal, nebo to, to ani viděl, jako f... tak to ne, nemám moc jako rád. Ale, ale poslední desku jsem si pustil celou a já si myslím, že bych nic jako by úplně neměnil. Podle mího jsme prostě nějak jako to tak plynulo, prostě že tak asi přirozeně, nevím. No. Já ti moc děkuju, že jsi udělal čas na rozhovor. Měj se hezky, Já moc děkuju. Jestli se vám pořád on er líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kitarice.cz.